Ahoj, já se jmenuji Alex, hlásím se vám tady ze stánku velkoformátového 3D tisku z Prusa Labu. Máme tady vystavené malé robotické rameno, na kterým je přimontovaný extruder, který tiskne z peletek třetí jakosti z průšamentu. A pro návštěvníky tady tiskneme takovéto ramínko, které si pak můžou odnést dolů. Dále vzadu máme vystavený větší extruder, který je pak namontovaný na větším robotickém rameni, které má výšku až 2 metry. A nalevo od něj pak máme umístěný i kontrolní box, který vlastně ovládá celou elektroniku našeho extruderu. Tak ahoj, my jsme tým Mycello. My tady představujeme třetí nejkreativnější startup na světě. Máme tady 2 modely, máme tady Mycello Basic, které na Prusovi MK3 takhle vyroste za 2 dny do této podoby. Dneska si to lidé můžou vyzkoušet, jak to zní ve sluchátkách v tiché verzi, nebo to zapojíme do reproduktorů a uslyšíte, jak to zní v té hlasité verzi. Rozdíly mezi tradičním nástrojem a naším je opravdu minimální, spíše neslyšitelný. Já jsem Petr Vacek a na Maker Fairu vystavuju Fluidum, což je zrcadlová socha, která je tady za mnou, a mám tady taky ukázaný vývoj toho, jak jsem se k té kinetice dostal, jak to kinetické zrcadlo vznikalo. Je tady kousek reflexe, což byla první socha, kterou jsme vyrobili Prusa Labu v roce 2019 pro Signál Festival. No a co tady lidi hodně baví, tak je tady ten prototyp, který se dá ovládat. Na něm jsem zkoušel, jestli vůbec má smysl tady tou cestou pokračovat. A jak je vidět, tak umožňuje ho třeba rozbít, zničit a nic se mu nestane, což hrozně baví zejména děti. Ahoj, já jsem Jirka, my se jmenujeme Posedla a před 2 rokama jsme přišli s nápadem, že budeme vyrábět první sedla na světě vyrobený na míru pomocí 3D tisku. A to se nám díky Prusa Lab hardware akcelerátoru povedlo. A my teďka máme obrovskou radost z toho, že tady můžeme tisícům návštěvníků na Maker Fairu ukázat, v čem spočívá celý ten proces. Jak probíhá konfigurace, jak probíhá měření sedacích partií. A my tady máme krásnou interakci s lidma, kteří jsou jednak kutilové, zajímá je technologie 3D tisku, jednak to jsou lidi sportovci, kteří zajímá to samotné sedlo, a pak je tady i spousta dětí, kteří milují naši optickovou pěnu. Tak ahoj, já jsem Adam a jsem tady za startup Floglock. Startup Floglock vyrábí chytré známky pro skot, které monitorují zvířata na pastvě a v reálném čase odesílají data farmáři do jeho mobilní aplikaci. Farmář tak má přehled o tom, co se na té pastvě děje, aniž by tam musel být fyzicky přítomný. Máme tam 2 senzory, jedním je akcelerometr a jedním GPS. Pomocí tady těchto 2 senzorů dokážeme identifikovat, kde ta kráva je, co zrovna dělá, jestli není nemocná a jestli u ní probíhá reprodukční cyklus tak, jak má. Tyto data pak předáme farmáři a dokážeme mu tím ušetřit nemalé náklady. Veškeré informace, které pak farmáři poskytujeme, najde v tady této aplikaci. Ahoj, já jsem Matyáš, jsme tady na Maker Fairu s projektem Goboline. Vyvíjíme nový typ optického systému, který optimalizuje světelný tok do linie, aby nedocházelo ke ztrátám, protože u standardního projektoru, který vidíte tady, tak dochází k velkým ztrátám, když chcete promítnout lineární tvar. Proto my tu paprsky koncentrujeme a tahle linie, kterou tady máme, se stejným výkonem, zhruba 20 W, má 4x větší jas než s klasickým projektorem. Čili je tam úspora jak na materiálu, tak na elektrické energii. Ta aplikace funguje s různýma typama čidel, s detekčníma systémama, takže pro logistiku je tohle ideální řešení. Ahoj, já jsem Anna a jsem ze startupu Spectora. My se zaměřujeme na vývoj vlastního systému, který bezdrátově propojuje světla. Přinášíme inovaci v tom, že na rozdíl od standardizovaných řešení opouštíme model toho, kdy je jedna centrální jednotka, která posílá informace do všech světel. Naopak z druhé strany dáváme mikrokontroler do každého zařízení, ty se potom propojí do bezdrátové sítě a počítač ani žádná jiná centrální jednotka už není potřeba. Dneska mají návštěvníci Maker Fairu tady na našem stánku se prohlídnout, co to znamená takový systém vyvíjet, jak vypadá hardware, jak vypadá software a uživatelský rozhraní pro zákazníky, a taky si můžou prohlídnout naši chytrou lampu Naru a vyzkoušet si, jak by to mohlo vypadat u nich doma, pokud by takovou lampu doma měli. Ahoj, já jsem Filip a představuji tady náš projekt a firmu Forestbit.
kde my se vlastně snažíme dostat do naší české kotliny hydropony, ať už na střechy, či klasicky na zem. Rádi bychom, aby v Praze bylo mnohem více farem, které by lokálně pěstovaly a zároveň i lokálně užívaly bylinky i zeleninu. Jak jsem říkal, rádi bychom se dostali i na střechy, kde bychom poté mohli redukovat tepelný ostrov a rádi bychom zde i využívali například solární panely, které můžou pohánět farmu samotnou, případně můžou fungovat i jako zdroj energie pro budovu. So, hi, I'm Johan, I'm from Switzerland, and I made this project for high school 3 years ago, and now I continue to work on it to make this prototype that I brought to this maker fair, and it's the first time I present it to people, so it's a good opportunity to test it and to see how people play with it, and to see what the potential problems are with this prototype.